Čau, já jsem Newfist a vítám vás tu další videa. Nyní dneska to bude další šílený experiment, při kterém budeme lovit klauny. Je tady se mnou. Tyba. A ještě další. Tumi. Lidi, co jsme o sobě neřekli a tajíme to už přes 2 roky. My máme 6 dodávek a nějaký auto. První dodávka. Už to nebudeme říkat. Pojď. Jo, tady. Tady. Takže lidi, my jdeme na to. Jdeme. Lidi, uvidíme se za chvíli. Tady je první barák, při kterém tady máme tohle. Nic tam není. Oni tady smrdí. Tady o to si můžeme píchnout, ale to je... Zatím nic zajímavého, tam není. Já jsem se píchal. Takže lidi, my jdeme na to. Ježiši, klovni! Ježiši, tam jsou klovni. Až od nás nevědějí. Tady oni nás nevědějí. Tady s vámi jenom přiblížíme. Jdeme, lidi, my jdeme na to, my jdeme proskoumat další barák. Tady to je. Tady nic není. A to je jenom. Nečistím tam nějaký klovny? Ne. Vůbec. Tady to po náma praská ve švih. Lidi, tady zatím nic není. Klovny jsme jenom viděli, ale my jdeme dále. Klovny se přibližou. Pomoc, lidi. Jo, potichu. Lidi, my se jdeme kolnout tam do dalších baráků. Aby to nás neměl. Tady jsou 2 klovny. Ty kráso, lidi, tady tomu úplně nic není, jsou tady jenom šišky. Ty o to si zase lekl, až mi vznikl. Lidi, ty jo. Tam jsi nějaký starý kopačák. Jdem si zakopat. Jdem si zakopat, lidi! Jdem si zakopat. On neskusí kamno, aby ho nadal. Mě to opadlo, nevadí, jdeme. Tam už vidím nějaký starý auto, ty. Má to tenký gumy? Jo, my to rozděláme. Obě dvě jsou dobrý. Tr to prodáme, tr to je velice... Bacha, no, ty jo. Musíme se kounout. My jdeme do dalšího baráku. Lidi, my jdeme do dalšího baráku. Jo, tak zkusí něco hodit. Další, jo, mám tu zasáhlo i mě ta munice. Takže my jdeme tudy. Tady to je velice zajímavé. Tady tam jsou ty klauni. My se bojíme, tady to je klaun. Tady to je kanál. Tady to nic není. Musíme ani potichu. Hli klauni. Musíme používat ticho. Já se bojím. Ahoj, klavníci. To jsou úplně jako nějaký blázni. Ježiši, klavní. Já se jich bojím. Ne. Tady, ty mi, nechy. Lidi, my zdráme! Musíme se na ní kouknout rychle na svýho kamaráda! Dej ho mi jak Kája! To je baseballka! Musíme po ní hodit! Lidi, takže pokud se vám tohle video líbilo, zanechte tu like, odběr, koment!